jedno a druhý je rozbitý. A třetí tak. Až tak tě nemám. A, tak, takže, jo, jo, dávej to, jo, vy, odkud jste, a, přijeli, jo, dávej, jo. Dobrý den. Dobrý den. Já vám přestojím vstupně, ale díky. Kolik, že to jede? Co? To je dražkou kola. Jste Nánka! Prdio. Ryha. Jori, hoje! Já se Vince Dolejší. Díky. Bych řekl název, který jsem teď zapomněl, skupiny, profesionální vtipkaři, Ostrava nad Orlicí, 23:30. Tak my vám tady budeme říkat vtipy. Díky. Tak já bych chtěl zjistit, který ten je z mojí zahrádky. Ticho. Takže je to takový jakože hodně takový jako na způsob vtipu. Který vlastně vypovídá o jedné blbíně, která vlastně, pardon, já jsem dostal na křížku, že jo? Tady není dvě větrány vůbec. To je dvě větrány. Ale to se dostaneme později k tomu, až postoupíme, že jo? Takže ten vtip vypovídá o jedné blbíně. Je tam se křížek, že ta blondýna vlastně má takové zahradnické náčiní, který... Ne, hrábě. No, ona jako hrábě listí a pak se stane jedna věc, že ona spadne, že jo. To ještě je velké stýdlo, ne? Já jsem ty vtip asi zapomněl. Já nevím, prostě smějete, jako když to jako jsem zapomněl. Jako tak já teda Magdě, nebo k sebe, já jsem zapomněl jméno. Díky. Tak já jo. Tak já vám řeknu vtip. A já vám řeknu takový vtipný, jo. Jo, no. Vedle. Takže, ale pozor, vtipný si myslím, jo. Že jakože šli dva do poslední upa. Ne, já jsem to poslední upad.
na rys napočítal do nekonečna dvakrát. Jak se mu to povedlo? Jako já sice jsem blondýna, ale to ještě fakt nechápu. Seš, no. Proč blondýna vyrazuje budík z okna, aby viděla, jak čas letí? Co to je za blbá? To nechápu. Proč? Blondýna leze do skříně? No, chce si poslechnout kabát. Já jsem si vlastně vzpomněl, že jo. To je to se posunulo. Jsem se vzpomněl, tak ona jak jako hrabala po listí, tak spadla, že jo, tak je takový tragikomický, jako, tak ona si zlezla nohu. Takže teď mi vypadla pointa, po jsem to říkal vůbec, protože ty jde stěk. A já si myslím, že za skupinu bych chtěl pozdravit naše maminky, tatínky. A doufám, že jsme postoupili do dalšího kola, že jo? Tak díky, no. Tak zůstaňte tady, ještě si vyslechnete verdikt pro ty. Tak já bych chtěla říct, že mě to přišlo strašně vtipný a já miluji, když se věci nečítám na mě. A když teda jako, to bylo hrozně blondýna, a já jsem jako blondýna, že to je a tak to i za mě teda rozhodně jo, jako byli jste úžasní a úplně skvělý. Mělo to jako drive, mělo to prostě koule, mělo to všechno, co to mělo mít, jo. Jo, běžte prostě, jo, takhle to má se dávat, dávej to tam, jo, jeď dál, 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 jo. Děkujeme, děkujeme! To je opravdu tvý slabá, jsi to mě slabá. Do sedla? Do vajíčka. No tak, jako, chyběli tomu chvilka takové ty roviny toho smyslu, ale mládí vpřed, takže já myslím, že jako jo. Jo, tak by byla moc vtipná. A jestli bych chtěl třeba všichni, tak to je. Prostě jste skončili na další vtip, kdyby jste chtěli, že zápisí, víš tak. Postupíme. Jo. Jo? Jo. Tak děkuji za tu skupinu. Profesionální vtipka z Ostrava. Děkuji. Tak na shledanou a všichni.